Tak, jak se zkouší zdroj? Tady je zdroj FGA 1300. Eko je na OFF a je zapojený k 24-pinový kabel. Tady je taková propojka, která má tady, je zkrat mezi dvouma pínama. Tady je ten návod a je to propojení mezi 16 a 17. Tam je potřeba propojit odizolovaný drátek. Jestli tu propojku nemáte, tak to se dá propojit jenom i drátkama. Já to přesně ukážu, které to jsou ty piny. Je to z té strany, kde je to zapojené, kde tady jsou to uchycení. A je to vlastně z té strany 4. a 5. pín. Takže když to teďka tady zapnu, tak se to roztočí. Tak. Když máte takovou zkoušečku, takže vlastně, když to zapojíte na to pípání, takhle, tak se to dá i propojit přímo tyhle dva piny zkoušečku. Jeden a na druhé zase druhý. Jo, je to jasný. Je to 4. a 5. pín z té strany, kde se to zaklapuje. A to je všechno.